Nauč mě, Pane, umění malých kroků. Pane, neprosím o zázrak, ale o sílu pro všední život. Nauč mě umění malých kroků. Obdař mě vnímavostí, abych jen tak neproklouznul životem a své dny si rozumně rozdělil. Pomoz mi odlišit prvořadé od druhořadého a co nejlépe zvládnout to, co je mi nejblíže. Pomoz mi brát právě prožívanou hodinu za nejdůležitější. Chraň mě před strachem, že bych mohl promarnit svůj život. Nedej mi to, co si přeju, ale co potřebuji. Dej, ať vždy nechám tebe a ostatní domluvit. Vždyť to nejdůležitější si člověk neříká sám. To nejdůležitější mu bývá sděleno. Pošli mi v pravé chvíli někoho, kdo má odvahu říci mi pravdu s láskou. Chraň mě před naivní vírou, že v životě musí jít vše hladce. Daruj mi střízlivé poznání, že těžkosti, neúspěchy, dokonce i pády a zklamání jsou součástí života, že díky jim rosteme a dozráváme. Ty víš, jak moc potřebuji přátelství. Dej, abych dorostl do této nejkrásnější, nejtěžší, nejriskantnější a nejvzácnější záležitosti života.